ať to neprodlužujeme, protože úroda před očima chřadne, například ty houby, jinak samozřejmě leco z nás přežije, jako třeba dýně paní Prelové. Jsem strašně rád, že mohu zde být mezi lidmi, mezi kterými opravdu, jak někteří tady řekli, zase po roce se vidíme, to se netýká vlastníka, se vidíme častěji, ale i s některými, což znamená, ale že nebereme zahrádkáře nebo jinak činorodé lidičky, co se včelstev a dalších týče jako okrajovou záležitost. A naopak, je mu milou povinnost poděkovat panu Česmíru Jiřovi jako šéfovi, bez něhož a bez jeho lidiček a bez jejich orientace, protože nikdo ještě ten sál nepřepracoval tak, jako by loni, ale to si stýrem na slovo a ujmi se a řekni nám, kdo byl ze všeho nej. Tak podle, vezmu to podle největšího ovoce. Největší po obvodě ovoce jablíčko bylo od pana Zamka Milana. Loni jsem měl největší hrušku tam Grosenáč. Ta byla o pěteka těžší než letos, a letos je to nová hruška, která se jmenuje Concord. A ta váží 42 dek. Jo, tady toto. Je to těžké, ale... A ona má být ještě tak asi měsíc na sromě, než jsem mal vyrát, ale přišel větr a všechny podlazoval. Ustřínul to. Tak já mám druhé místo, máte. Víno o posazení v lahvi a nevíně a ve vinařích, tak to bych chtěl, je to od zahrádkářského svazu, a to bych chtěl podarovat tady obecnímu úřadu, že to znamená ještě takovou prostoru. No, takže přátelé, my vám děkujeme všem zahrádkářům, kteří se podíleli na té krásné výstavě. Takže moc děkuju a přeju hezký zbytek neděle a zároveň zase někdy na tomto čase třeba v Cibálu se můžeme sejít. Prostě tady je Cibálu.